Na konci života, několik dní před smrtí, František z Asízy diktuje svoji závěť. Hned na prvních řádcích se vrací do chvíle svého obrácení. Klíčovou událostí bylo setkání s malomocným. Poslechněme si slova Františka. Pán dal mně, bratru Františkovi, abych takto začal dělat pokání. Když jsem ještě vězel v hříších, zdálo se mi nesnesitelně hrozné, měli jsem se setkat s malomocným. Proto sám Pán mě dovedl mezi ně a prokazoval jsem jim skutky milosrdenství. A když jsem od nich odcházel, pak to, co se mi zdálo hrozné, proměnilo se mi v radost pro duši i tělo. Potom jsem už dlouho neváhal a opustil jsem svět. A takto popisuje událost jeden z Františkových současníků, bratr Tomáš z Čelána. Když žil ještě světsky, hnusil se mu podle vlastního doznání i jen pohled na malomocného tak, že si už 2 míle od jejich domků zakrýval rukama nos. Když však nyní začal s milostí a v síle nejvyššího myslet na svaté a potřebné věci, potkal jednou ještě světsky oděn malomocného. Schopil se, přemohl se, přistoupil k němu a políbil ho. Od té chvíle začal sám sebou stále víc pohrdat, až došel božím milosrdenstvím k vítězství nad sebou samým. Také jiným chudým, i když ještě byl ve světě a světsky žil, pomáhal. K potřebným byl vždycky milosrdný a se zarmoucenými měl vždycky upřímný soucit. Když totiž jednoho dne proti svému zvyku, vždycky byl totiž velmi zdvořilý, odbyl jakéhosi žebráka, který ho prosil o almužnu, hned toho začal litovat a v srdci si říkal, jak je potupné a hanebné odmítnout prosbu někoho, kdo prosí ve jménu tak velikého krále. A tak si pevně umínil, pokud jen trochu bude moci, že neodmítne nic nikomu, kdo ho bude o něco prosit pro boží lásku. A toto předsevzetí pečlivě dodržoval, až se všem a ve všem, co mohl, úplně rozdal. Tak začal následující evangelijní radu plnit dřív, než se ji naučil. Kdo tě prosí, tomu dej, a kdo si od tebe chce půjčit, od toho se neodvracej. Blízkost lidem a zejména těm nejposlednějším zůstane už navždy v DNA františkánského charizmatu. Právě v nich, v chudých a v posledních, žije a působí sám Bůh.